Zdravím všechny, já jsem Lucie Lukačovičová a tohle video jsem nahrála pro projekt Knižní karanténa. Jsem překladatelka, cestovatelka, spisovatelka. Mám vydaných 5 samostatných románů a 5 dalších knih, co jsem napsala se spoluautory. A k tomu ještě něco přes 100 povídek a publikace v angličtině, čínštině, indickém jazyce Kanada a dalších jazycích. Moje nejnovější kniha je tady román Poslední bůh, což je Indie, alternativní 19. století, spousta parních vynálezů, exotiky, nějakého toho indického nadpřirozena. A teď už bych se věnovala dotazům, které mi byly položeny. Byla jsem dotázána, jaká je moje nejoblíbenější kladná a záporná postava ve fantasy světě Asterionu. Vzhledem k tomu, že momentálně pracuju na povídce pro Asterion, pro sborník, který se bude týkat asterionských temných bohů, tak ze záporných postav je moje nejoblíbenější temná bohyně Gwy, což je bohyně snů, nočních můr, křivopřísežnictví, lží, iluzí, intrik. Vyloženě jako postava sama o sobě velmi zajímavá, inspirující. Z literárního hlediska se s tím dá dělat spousta věcí. Jako kladné postavy se mi zamlouvají právě naopak ze světlých asterionských bohů. Zejména asi Siomen, což je bůh vědění, protože věřím v to, že je skvělá věc získávat poznatky. A potom Myrtal, což je bohyně umělců a inspirace. Řekla bych, že to vyjadřuje můj názor, že psaní má tu jiskřičku inspirace, ten prostě okamžik toho záblesku a zbytek je tvrdá dřina, rešerše, sbírání informací a vnitřní disciplína při psaní. Jinak pro Asterion jsem napsala předchozí 2 povídky, které s tou nejnovější mají společnou hlavní postavu, takže pokud by vás to zaujalo a zajímalo, tak sborník Zrození modrého měsíce, kde mám povídku Karavana snů a Město přízraků, což je v podstatě povídkový román, který velice doporučuji, velmi napínavá, velmi dobrodružná věc a znalost asterionského světa k tomu vůbec není potřeba. Druhá otázka zněla, kde beru inspiraci, tak k tomu bych dodala, že samozřejmě obětováním asterionským temným bohům. Každý měsíc jedna družinka hráčských postav, vyzkoušejte, funguje to jako kouzlo. Další otázka byla, jestli mám při psaní nějaký rituál, který by mi pomáhal. Vlastně ne. Prostě si sednu a píšu. Když se potřebuju naladit nebo soustředit, tak si pouštím hudbu, většinou instrumentální. V tomhle doporučuji Two Steps from Hell. Možná někdo znáte. Pak jsem byla dotázána, jestli se nějak odměním, když dokončím povídku. Tady bych podotkla, že dokončená povídka je nejenom ta, která je dopsaná, ale ta, která prošla beta čtením, kontrolou, zahrnutím připomínek a pak byla vypuštěna do světa, poslána do časopisu nebo do nakladatelství. Teprve potom je ta povídka opravdu hotová. A teprve potom si dopřeju nějakou odměnu, což je většinou horká čokoláda a trocha času s rodinou, protože psaní přece jenom ten čas užírá. Další tazatel chtěl vědět, kdybych si měla vybrat nějaký fantasy svět, kde bych strávila zbytek života, který by to byl. Tak taková příjemně líná odpověď je svět Harryho Pottera, protože kdybych byla mudla, tak se vlastně nic nezmění a kdybych byla kouzelník, tak mám v podstatě všechny výhody.
Voldemorta bych se až zas tak moc nebála, protože si myslím, že Prahu nenajde na mapě. A jinak pravděpodobně herní RPG setting Humblewood. Kdybych mohla být sovička, tak bych brala Humblewood. Sovička, nejlépe víreček kubánský. Dohledejte si to, je to jedna z nejmenších soviček na světě, ale má nesmírně přísný výraz. A poslední otázka se týkala toho, jestli si myslím, že je klišé, když se hrdina stane padouchem kvůli smrti svého mentora. Všichni známe takovéto klišé, že mentor umře, aby hrdina se konečně vzchopil a začal dělat to hrdinování, které ostatně dělat má. Na druhé straně je klišé, taky jako velmi, velmi známé a užívané, kdy se hrdina stane padouchem kvůli smrti své partnerky. Myslím si, že co se týče mentora, tak ještě úplně 100% v říši klišé nejsme, ale brzy budeme. Takže pokud to někdo chcete napsat, pospěšte si. Je to taková ta otázka, už tam budem? A už? Tak ne, ještě se domnívám, že je prostor to zpracovat nějak zajímavě. Samozřejmě záleží na zpracování, záleží na provedení, aby nějakým způsobem ten moment zaujal, aby působil, aby to čtenáři nebylo jedno, prostě. Nebo aby si dokonce neoddechl, prostě. Uf, konečně ten otravný dědek zmizel ze světa. Takže, když máte dobrý plán a víte, co děláte s tou zápletkou, myslím si, že to ještě není zdaleka tak otřepané, jako ty dvě varianty, které jsem jmenovala předtím. Každopádně děkuji vám, přeji vám příjemné psaní, čtení.